zvuky, protože video právě začíná. Takže staré lidičky, moje jméno je Hero.cz a já vás vítám u dalšího dílu ze serveru MyBalanceLP a náhradu se tady změnilo docela dost věcí. Si můžete teďka všimnout, že tady tohle tady je vyšší a tam, že prase, no tak to není samozřejmě nic novýho. A napíšeme video. Už pozdravil. Dík. A takže co se změnilo? Změnil jsem tady tuto podlahu. Pak tady schůdky. To je nějaký bug světla, já nevím. Tady. Takže já jsem zpátky, jenom přišla máma a jenom jsme si tady něco říkali. Tady můžete vidět, že toto jste ještě neviděli. Tady je taková chodbička. Samozřejmě půjdeme tady touto, to je taková zpracovanější, tady jsem ještě nedal schody a tady plánuju udělat nějak sklad. Jo, takže bude to takto, že tady bude kobl a tady takto takový sloupek. Ale to osvícení ještě nemám vymyšlený, protože tady budou ty, jak se tady dává ty obrázky. No, takže tak, no, moc se tady to nezměnilo, ale tak. A dneska jsem slíbil, že si postavíme domek, ale já vůbec nevím, jaký to prčí, kam to jdu zase. Jo, takže dáme home. Tak, a tady jsem udělal cestičku a ta cestička vede k našemu portálu, teda k mému portálu. Tady mám už portál do Netheru. Takže tak. Počkejte, já si jenom zvýším na short aspoň. Tak. Tady tu farmu, to já nevím, co teda budeme dělat. Tady už se mi to vypálilo, což je super. A zrovna si můžeme sklidit kurňa. Málo jsem tam skočil. Můžeme si zrovna sklidit sugar farmu. Tak.
Takže si ho trošku sklidíme. Tak. Ještě tady by si mohli něco zasadit. Nějaký ty šugry. Tak, tady zasadíme ještě něco. Tak. To půjde, to půjde. Tak to zasadíme. A budeme mít mama jelan šugru. Toto, tak. Bohužel nemám hlínu, takže toto už by mohlo stačit, to už je. To zase budeme mít Mylan Sugaru. Tady si ještě pozbíjeme, jestli není něco ve vodě. Nějaký ten sugar. Jo, tady. Pár jich vidím. Tak. Se sugarama si vedu docela dobře. A dnes jsem teda slíbil ten domek, že? Ale já jako moc dřeva nemám, no, takže něco budeme muset podniknout. Každé si čítáme dřevo. Dřeva, nejdřív jenom odevzdám toto. Tak. Počítáme dřevo, takže to tady. Tady tohoto dřeva máme docela dost. Ale tady toho dřeva máme málo. Takže asi půjdu něco natěžit a uděláme takovej krátkej timelapse. Třeba. Tak hopiky, hopik, hopi, no, tak. Tady si natěžíme bílý dřevo a pak si natěžíme to černý. Takže já tady, jestli tady vůbec nějaký, tady žádný bílý dřevo není. To prčíc. Tak to teda budeme muset jít na spaven. Tady je teďka nylon. No prčíc, já to. To dám na 10, aby mě to moc nepřezřvávalo. Aspoň na normál. Tak, kam jsem to chtěl jít? Jo, tam je vlastně to dřevo. Tam, jo, už to můžeme vyvidět. Že už tomu míříme. La la la. Tak. Jo, tady to je. Vlastně. Tady můžete vidět, že už tady něco máme. Ale taky si budu dělat tady farmu. Takže, ježišmane. Že já tady natěhím nějaký to bílý dřevo a za chvílku jsem zpátky. I'm gonna kick my feet up, then stare at
just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo-hoo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo-hoo. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great. Takže já jsem zpět, už jsem tady něco natěžil, ale ještě budeme muset natěžit to dřevo, to tmavý dřevo. Takže si zajdeme na spawn. A tady je ten les. Takže tak. Hopiky, hopiky, hopi. Tak. Takže asi udělám další timelapse. Takže za chvilku jsem zpátky. Deset malých černoušků mělo rádo med. Jeden z nich se ulízal, zbylo jich devět. Devět malých černoušků mělo rádo rum. Jeden z nich se uchlastal, zbylo jich osm. Osm malých černoušků stavělo si dům. Jeden spadnul do malby, zbylo jich sedm. Sedm malých černoušků šlo na medvěda. Medvěd jich pět roztrhal, zbyly jenom dva. Dva malí černouci pajdají světem. Jeden z nich se upajdal, zbyl jenom jeden. Jeden malej černoušek vzal si černošku a ty měli spolu zas deset černoušků. Pár malých černoušků šlo do světa, jen jeden z nich kliku měl popleta. Černoško krásnou tam potkal, jak jsem měl deset černoušků s černoškou jen. Pár malých černoušků šlo do světa, jen jeden z nich kliku měl. Deset malejch černoušků mělo rádo med. Jeden z nich se ulízal, zbylo jich devět. Devět malejch černoušků mělo rádo rum. Jeden z nich se uchlastal, zbylo jich osm. Osm malejch černoušků stavělo si dům. Jeden spadnul do malby, zbylo jich sedm. Sedm malejch černoušků šlo na medvěda. Medvěd jich pět roztrhal, zbyly jenom dva. Dva malí černouci pajdají světem. Jeden z nich se upajdal, zbyl jenom jeden. Jeden malej černoušek vzal si černošku a ty měli spolu zas deset černoušků. Pár malých černoušků šlo do světa. Takže já jsem zpět, už mám teda aj tady tohle je to dřevo, takže tak. Takže se musíme vrhnout na nějaké té základní stavby, co já postavíme. Nějaký domek takovej. A jsou tady dva noví hráči, tady toho jednoho jste tady mohli vidět. Je to ten Nialon. A pak ještě tady Aduš. Tu možná už taky někdo zná. Že tak a
to postavíme nějak takto. Nějaký takovej domeček. Tady skla. Bude to jenom takovej nějaký normální domek. Tak, tady takto jdou dvířka. Tak, já si spadnu, bum, spadnu. Taky, aký jsem domek. Ježíš, ono co, co to melu. No není to zrovna špatný, ale není to zrovna nejt, že... Tak, ještě tady musím takto udělat línu. Tak, klidla, tak, takto. Přesně to vyšlo. Bum. Sakrište. Tak to nějak to může být. Normální prostě domeček, takovej ten moderní, trošku, aby to nějak vypadalo. Tohle musíme skopat, aby jsme měli trošku místa. Tak. Takže takto. OK, jde to dobře. Ještě tady můžeme udělat toto a toto. Tak, hop. Hopsa, hejsa. A zase tady budeme muset trošku odkopat. Ty vole. Tak, ach jo. Jestli nějak takto, že by to bylo tady, že jsem udělal zeď na normální. Tady vzadu, že by jenom takto byla zeď. A není to jako, já teďka nevím, co mám říkat při stavbě. Tak. A dřevo mi došlo právě teď. Tak. No, pak asi budeme muset ještě zajít na dřevo, ale to asi už ne. Tak. Ach jo, tak a tak. O nic moc teda, no ale tak. Jde to, ne?
Tak, ale je to, no ne, není to žádná zábava teda, ale tak budíš. A třeba short 16. Někam daleko, teďka potřeba vidět, nevím, musíme, teda nebude, nebo nemusíme, já nevím. Já tady začnu tu trávu dáme pryč. To pryč, jak se říká. Žádný sklo nemám, že? Bohužel. Ježiš, tak ale já to asi střihnu, takže jako já potřebuju nějaký biom. Teda já potřebuju písek. Takže až ten písek budu mít, tak vám řeknu, takže čau. Takže já jsem zpátky, už mám dva staky, takže dneska asi ten díl bude trošku delší. Tak 8. Tak a tady dáme také 8. Tak a dáme vypalovat. Z tohoto si uděláme samozřejmě co jiného. Tak. Stombriky. Tak, toto všechno vyhodíme. A zase mám plné truhly. Ach jo. Takže jdeme stavět. Někdo mi píše na Skypeu. Tak. Já lagy nemám. Jo, toto je. Tady takto bude ta podlaha z bílého dřeva. Mám totiž optifine. To mám ještě tady, toto mám dřevo. Tady ještě trošku hlíny. Takové pomocné hlíny samozřejmě. Tady už tady bude střecha. Tak, to mi samozřejmě, že nevyjde. Takže zase musím dát spawn. A zase stěžit. A budeme dělat zase timelapse. Ach jo. Dneska ten díl bude trošku delší. Čo prase. Pojď sem. Hajzliku. Takže já si trošku toho dřeva natěžím a za chviličku jsem zpět. Ten za kuduro!
jsem zpět. Do parkinga. Vidím takové schody. Nahoru samozřejmě kam jinam. Tak. Dneska tento domek samozřejmě, že nedoděláme, protože to je moc práce a je to na dlouho. Takže tento dům doděláme v příštím díle. Tak, takže zakončili jsme to tímto. Tak už takto je tento díl dlouhý. 20, tady za chvilku bude 20, dělej. Tak, vyrobíme si glass pane. Tak. Uděláme. Jak to? Ještě kvality. Tady to je. Nevím, mělo by to být spojený, ale čekejte. Quality fancy. Akorát mi to snížilo FPS. Teď by to fungovalo. Detail. Ne. A tak ne, nevím, asi to je tím texture packem, že mám texture pack. Ale tak není to zas hnusný. Právě, že je to přirozený takový okna. Tak. Takže už budeme končit, jenom semka dám ty glass pane. A doděláme tento dům v příštím díle. Takže jo, takže já se s vámi loučím. Jestli se vám tohle videjko líbilo, dejte like, popřípadě odběr. A jak si můžete všimnout, tak mám nový skin. Takže čau.